Jmenuji se Milada Libichová, byla jsem s bratřím se ze Sicílie, z dovolené pro seniory plus 55 a byla jsem velmi spokojená, jednak protože jsem ještě na takovém zájezdu a na takové dovolené nebyla a viděla jsem zase jinou organizaci, která byla skvělá a ačkoliv jsme tam neměli 100% počasí, tak jsme tam měli nádherné vyžití, co se týká výletů. Ovšem pro toho, kdo může chodit, bohužel. Jinak hotelová služba perfektní a samozřejmě moře, hory, obloha, nádhera.